Ahoj, tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné výlí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle... Takhle jsem si to nějak představoval. Takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrbal ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda a neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako, protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25-letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
To znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu chvíli míchat karty a mrkneme na to, co pro vás připravili na rok 2020. Já už je mám předmíchaný, takže žádný obavy. Tak. Tady hodně sebelásky v roce 2020, hodně i sebeuspokojování. Takže tam nemusí být to, že nutně potřebujete druhého, jak k lásce, tak k té sexualitě. A je tam také hodně produchovnění té lásky. A hodně duchovních jako vhledů dostanete. A ty duchovní vhledy nebudou vůbec jako mimo mísu, mimo vaši realitu. Naopak ty duchovní vhledy budou toho tónu, že vlastně vás podpoří jako malého, takže vám pomohou chodí mi jako rozšířit svůj kořenový systém, že vás to vlastně posílí, že to vlastně pomůže zvýšit vaši sebedůvěru, autoritu a že to, co řeknete, bude mít hlavu a patu, že to, co uděláte, bude mít smysl. A já mám za to, že to je jako opravdu neuvěřitelný. Jako to je podle mě požehnání jako těch nebes, že vám sesílají duchovní energii, aby vám dali vhledy k lásce ve vašem životě nebo k vyjasnění lásky ve vašem životě, k lásce k sobě samému. Tím se vyjasní vztahy k druhým, ale zároveň to je, že to jde jako do praxe, že to není, že to zůstane v rovině nějakých myšlenek, slov, ale vy to budete jako žít. Když se dívám na výdej vaší energie, tak byste si měli dávat pozor na to, kde usnete. Protože tady u vás platí, tak jak si ustelete, tak si lehnete. A pro mnoho hadonošů to je informace, že si mají pořídit novou postel. Možná jste už o tom přemýšleli, nebo nový madrace, nebo novou rohož, nebo něco novýho ohledně té postele. A hodně tady u vás je, že byste si měli nad postel dát jako takhle. Udělat si
ze spaní meditaci, jakože moje ložnice je meditárna de facto. Já tam mám jako duchovní ochrany, já tam mám, já nevím, sošku anděla a obrázek nebes a nad hlavou mám zavěšený lapač snů. A ten mi tam chodí hodně silně, jo, ale nechci vás úkolovat pro Boha, nebo každému říkat, zavěšte si lapač snů nad hlavu. Ale úplně mi to tady nutí koukat se nahoru, jakože potřebuji mít nad hlavou zavěšený v prostoru, ne na stěně, jak se to dělá, ale v prostoru. Asi budu muset do stropu naklepnout hřebíček a na to nějak přivázat ten lapač snů, aby mi visel v prostoru, aby se mohl točit, aby skutečně ty sny lapal. Mně přijde, že jako výdej energie by byl, kdybyste měli svoji ložnici zařízenou dost jako stroze ve smyslu, že o ní nepečujete, že tam jdete jenom padnout za vlast a spolíháte na to, že se ráno probudíte odpočatý. Takže ne. Pak tady ještě informace, že pokud byste cestovali do zahraničí, tak ty cesty budou pro vás hodně fyzicky jako náročné, takže s tím počítat. Když se dívám na výdělky, tak tam máte nějaké iluze, velké oči. Je potřeba si všechno vyjasnit dopředu, než někde začnu pracovat. Kolik budu dostávat, smlouvu podepsat, jako nezačínat nic dřív, jo, protože ty iluze, to je jako, že byste si pak nabili skutečně nos, jako že by vám nevyplatili ty peníze, nebo já nevím, byl bych hodně opatrný ohledně peněz. Co se týká iluzí samotných, tak tam je to o tom, kolik toho dokážete zvládnout. A tady je to jako ještě v kontextu s vaším zdravotním stavem. Jakože když budu po vytržení zubu, tady konec konců na kartě síla muž trhá zub tomu psovi, tak když budu po vytržení zubu, no tak nepůjdu holt uklízet barák, že jo? Prostě ne, jako prostě budu ležet a odpočívat. Nebudu se předklánět, přece nebudu zvedat nic těžkého. Nebo jo, prostě je to, že moje fyzické tělo mi dává dost jasně najevo, jako kde si dělám iluze. Jako. Moje fyzické tělo mi rozpouští iluze o mojí neohroženosti. A když se dívám na podvody, tak podvod tady může být nějaké pohřební společnosti. Pokud byste vyřizovali pohřeb, tak pozor, aby vám nenaúčtovali něco dvakrát, nebo si tam nenaúčtovali něco extra, nebo vám nevnutili něco, co nechcete, nebo je tady vyloženě zvažte pohřební rituály. Zvažte pohřební rituály. Zvažte možnosti. Úplně tady vidím, že někdo odveze mrtvého, protože přece spadáte pod něj. Jako vy máte právo si vybrat pohřební společnost. To jako mám pocit, že tady něco nehraje jako v tomhle. Takže na to pozor. Pak podvod tu je. Jo, to je celý. Ne, takhle. Pokud by někdo zemřel ve vaší rodině, pokud, já neříkám, že zemře, ale pokud, tak pozor. A pokud pracujete v pohřebnictví, dávejte si pozor, abyste z toho nevyšli špatně vy. Jako ty, tady říkají ty karty. Když se dívám na spokojenost, tak i když ta finanční situace není jako úplně optimální a máte tam růžový brejle a tak, jak jsem říkal, tak přesto tu je jakási spokojenost. Vy vyjdete i s málem. A to je velký rozdíl mezi vámi a jinými znameními. Jo? To je velký rozdíl. Když se dívám na harmonogram, tak harmonogram tady určuje nějaký muž, vůdce, nějaká autorita. Harmonogram určuje ten, kdo je hlavou rodiny. Pokud jste žena a jste sama v rodině, tak pak jste to vy, kdo určuje harmonogram, jak to bude v té domácnosti fungovat. Ano, asi tam bude chtít udělat nějakou dohodu, dohodnout se, ale vy rozhodnete, je tam větší odpovědnost na vás. Vy si taky máte v roce 2020 dupnout, aby se věci zařídily podle vás, ne podle někoho jiného. A když se dívám na změny, tak je tady finanční zlepšení ve výsledku. Asi to bude souviset s tím dupnutím. Tak podívejte, slíbili jste mi po 3 měsíce přidáno. A mám přidáno? Ne. Takže buď mi přidáte zpětně, anebo se s váma rozloučím.
jako je tady vyloženě víc energie, postavím se sama za sebe. Ono to souvisí s tou láskou tady, jo, s tou duchovní energií, která se hned jako manifestuje v tom životě. A je tady vidět ten rozdíl. Jsem spokojený s málem a najednou mám víc, protože jsem si dupnul. No a když se podíváme na vize, no tak výborně, vám tady chodí vizí spoustu, já bych si je všechny opečovával. Jsou tady nějaká ženská mystéria, takže řekl bych, že pokud jdete cestou těch ženských mystérií, tak v tom směle pokračujte. A pak mi chodí, že vaše intuice se neprobudí, ta probuzená je, ale jako akceleruje. A vy budete takový kalich, jedno velké ucho de facto, které bude pobírat velké množství informací nových, jako které skrz tu intuici bude proudit a že toho teda v tom roce 2020 vám přijde. Jako to bude ve snech a zvenčí informace a během denního snění. Chodí mi úplně jako, že si budete čistit rukou takhle jako u stolu to třetí oko a budete ty informace tahat takhle na stůl, mi úplně chodí. Jo? A výhodný výklad pro kartáře například. To vám budou frčet informace raz, dva. Tak, když budete upřímní sami k sobě v roce 2020, budete mít víc trpělivosti. Když budete víc v meditaci, budete méně soudit druhé lidi. Když budete dělat, co vás baví, tak se vyhnete pocitům zrady, že na vás někdo páchá nějakou zradu. Podíváme se na cestu rokem 2020, co k ní máte vědět, jak se na něj připravit, jak na vnitřní, tak na vnější. Stanov si jasné priority, to souvisí tady s tím harmonogramem, že? Takže ano, dupnout si, když je potřeba. Podíváme se na barvičky, které barvy vás nakopnou. Nemusí to být nutně barvy, které se vám líbí, ale když je zařadíte do svého šatníku, ty jsou ale pěkný, žlutá, červená, modrá, modrá dobrá. Slovo, které když uslyšíte, máte zpozornět, máte ho zasadit do svého kontextu, máte vyslechnout příběh toho slova v tu danou chvíli, ať už je to z rádia, z televize, z náhodně vyslechnutého hovoru. A to slovo je mikrokosmos. Mikrokosmos. A ze zlatého kartopádu si vytáhneme moudrost, kterou objevíte, když vykopete to utrpení. Jo? No tak, tahle karta. Zdá se, že jsi v rozvalinách. To je ale dobrá zpráva. Podařilo se ti zbourat stará omezení. Teď jen směle vykročit. Pláč, zranitelnost, není na škodu to ukázat. Přijmi svou osobní smílu. Nesmíš tolik manipulovat. Já myslím, že to tady souzní s tím výkladem, jo, kde tady získávám tu sílu, postavím se sám za sebe, není to manipulativní, říkám svoje stanovisko, můžu ukázat svou zranitelnost, to mě mrzí, že takhle se mnou zacházíte, představovala jsem si to jinak. Jenom tolik nemanipulovat, to znamená netlačit, jako prostě sdělit svoje stanovisko, svůj pocit, počkat si, jak se k tomu vyjádří druhá strana, rozhodnout se a pak třeba se rozloučit. Nebo to, co vám řekne intuice zkrátka. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.